Vzděláváte dospělé? Staňte se součástí platformy Evropské komise EPALE, která už má 140 000 členů z 37 zemí. Spolupracujte, přispívejte, diskutujte, sdílejte, učte se nebo propagujte. Nezáleží na tom, jestli jste pedagog, lektor, pracujete v neziskovce, kulturní či vědecké organizaci nebo ve veřejné správě. EPALE je pro všechny, je v češtině a je zdarma. EPALE mimo jiné umožňuje vyhledávat partnery. Představte si, že jste jazykovka a chcete poslat lektora do ciziny načerpat inspiraci. Přes nabídku Spolupracujte se dostanete na vyhledávání partnerů. Ve filtru si zadáte například činnost stínování a jako téma výuku jazyků. No a vida, Španělsko, Itálie, Turecko, už balíte kufry? Když pro váš projekt potřebujete zahraniční partnery, můžete sami vytvořit oznámení o hledání. Vyplníte informace a vaši organizaci zaregistrujete. Pak vytvoříte a zveřejníte oznámení, koho a pro jaký projekt hledáte a co nabízíte. A je to, slyšíte? Už vám někdo volá. Pokud jste partnera pro váš projekt našli, využijte prostor Erasmus+. V něm můžete projekty řídit a komunikovat s partnery. Funguje jako privátní místnost, kam lze vstoupit jen s registrací do EPALE a se souhlasem zakladatele skupiny. Můžete si také založit skupinu vlastní. Uvnitř pak přidáváte fotky, videa, sdílíte dokumenty, vkládáte události nebo diskutujete. Tím to ale rozhodně nekončí. EPALE inspiruje úspěšnými příběhy, nabízí aktuální statistiky, otevřené výukové zdroje nebo například bezplatná online školení. EPALE – nejrychlejší cesta k růstu ve vzdělávání dospělých.